Ahoj, vítám vás v novém videu, doufám, že se máte dobře. Toto video už natáčím po třetí, tak doufám, že to už bude v pořádku. Dneska si budeme bavit o švýcarském řidičském průkazu, protože jsem si ho začala dělat a myslela jsem si, že by to mohlo být zajímavé. Takže vám všechno v tomhle videu vysvětlím a můžeme na to. Tak švýcarský řidičák se dělá v pěti fázích. První fáze vlastně jsou Samaritány a vlastně zkouška zraku, potom je teorie, což je vlastně test, potom máte ten čas, kdy můžete začít řídit, kde je taky nějaký kurz. Potom jako čtvrtou fázi máte ten praktický test a jako poslední fázi, takže pátou, máte ještě nějaký kurzy a všechno vám to teď vysvětlím. Tak první fáze spočívá v tom, že vlastně uděláte Samaritány, což je vlastně první pomoc. Je to kurz, který trvá, myslím, že 8 až 10 hodin a je to buď jako v týdnu nebo o víkendu, to si můžete vymyslet vy. A vlastně je to kurz, na kterým vám na konci dají kartičku, že jste schopni vlastně se starat o lidi, když bude někde nějaká nehoda nebo tak. A prostě, že víte, jak první pomoc funguje a že jste schopni jako pomoct, když bude potřeba. Potom musíte udělat vlastně zkoušku zraku, což je vlastně jenom, že půjdete k doktorovi a uvidíte, jestli musíte mít brýle nebo čočky, nebo jestli můžete řídit bez brýlí, jestli nemůžete řídit, protože je možné, že taky nemůžete řídit kvůli tomu, že prostě máte problém s očima a tak, který se nemůže jako korigovat prostě brýlema a tak, a to vám tam vlastně zjistí. A když vlastně máte ten papír a ty Samaritány, tak musíte na místo, které se jmenuje Le Bureau des Autos, tady. A vlastně to je místo, kde vám založí vlastně složku, kde budete mít vlastně své jméno a své číslo a budou tam všechny informace vlastně o vás, jestli se vám povedly nějaký testy a tak. A když už jste tam teda byli, tak se můžete přihlásit na teorii. Normálně se přihlásíte na tu teorii rovnou tam, ale můžete taky počkat a přihlásit se jako chvíli potom. A když už máte vlastně tu přihlášku na tu teorii, tak se musíte začít učit na tu teorii, což je vlastně ta druhá fáze. A v té druhé fázi se musíte naučit zhruba 400 otázek, myslím, teď nevím přesně. A musíte je teda, nejlépe je vědět všechny naspaměť, a potom, když máte tu teorii, ten test, tak máte vlastně 50 otázek a máte na to 45 minut. A abyste prošli ten test, tak myslím, že musíte mít 136 bodů ze 150, jestli se nepletu. Takže vlastně můžete udělat i nějaké chybičky, ale nesmí to být teda víc chyb než těch 14 nebo 15, co jsem teď řekla. A když se vám vlastně povede ta teorie, tak můžete začít třetí fázi a dostanete vlastně studentský řidičský průkaz, se kterým už můžete vlastně řídit a začít řídit a učit se řídit. Tak jak jsem říkala, když začínáte tu třetí fázi a máte ten studentský řidičský průkaz, tak můžete začít řídit a můžete řídit tak, že řídíte buď jako s nějakým člověkem v autoškole, takže si zaplatíte kurzy, anebo můžete taky řídit s dospělým člověkem, který má řidičák víc jak 3 roky a kterýmu je víc jak 23 let, takže můžete řídit s mamkou, s taťkou, to je jedno, s tetou, s dědou, prostě s kýmkoliv, ale musí mu být víc jak 23 a musí mít ten řidičák platný víc jak 3 roky. Potom ještě k tomu, jako když je ta třetí fáze, tak musíte taky udělat cours de sensibilisation, což je další kurz, který trvá, myslím, že 8 až 10 hodin, a vlastně tam se učíte různé věci, co se týče toho auta, kdyby byla nějaká nehoda a to. Já jsem ještě ten kurz vlastně neudělala, protože jsem právě dostala ten svůj studentský řidičský průkaz, takže zatím se všechno učím, ale musím se brzo přihlásit na tenhle kurz, abych mohla pokračovat do čtvrtý fáze, která je vlastně ten praktický test, a kde vlastně uděláte ten test, abyste měli ten
pravý plnoplatný řidičák. Co se týče té čtvrté fáze, takže toho praktického testu, tak musíte mít všechno, co jsem říkala předem, takže ty samaritány, tu zkoušku jako toho zraku, tu teorii a musíte mít ten studentský řidičský průkaz. A ten studentský řidičský průkaz má platnost 2 roky, myslím. Ten zrakový test má platnost 1 rok, když ho uděláte, a ty samaritány 5 let. Potom ještě jsem zapomněla dodat, že když neuděláte tu teorii na první pokus, tak máte ještě 2 pokusy. A když se vám nepovedou, tak myslím, že musíte zaplatit znovu nějaký peníze, a když se vám to ještě nepovede, tak myslím si, že musíte psychologovi, abyste vlastně pochopili, proč vám to nejde, a to, abyste si promluvili jako prostě s nějakým doktorem. Když teda potom chcete udělat ten praktický test, tak oni teď změnili je zákon, takže já musím čekat rok, takže budu moct dělat ten praktický test až v březnu 2022, ale mezi tím můžu řídit jako i tak a můžu řídit prostě s někým dospělým, který má ten řidičák teda více jak 3 roky a který mu je více jak 23 let a můžu jezdit i na dálnici, i na prostě na všech silnicích, když se cítím jako dobře na to, abych vlastně mohla řídit a tak, ale nesmím řídit v jiných zemích, takže může to být jenom ve Švýcarsku. Když jste se přihlásili právě na ten praktický test, tak ten myslím, že trvá hodinu nebo hodinu a půl, to je ta čtvrtá fáze, a když se vám ten test povede, tak vlastně potom máte ten plnoplatný vlastně řidičský průkaz, který dostanete poštou. Myslím si, že je to nějakých do 2 nebo 3 dnů, něco takového, nebo do týdne, teď nevím. Ale nezabere to dlouho a vlastně potom máte teda ten plnoplatný řidičák. Je to velký jako občanka, takže normálně malá kartička jako kreditka, kterou musíte vždycky mít, když budete potom řídit a tak. A potom jako ta pátá fáze, takže ta poslední fáze, tak vlastně máte, že 3 roky nesmíte pít ani kapku alkoholu a nesmíte dělat blbosti, jinak vám ten řidičák můžou zase sebrat a musíte všechno dělat jako znovu. A potom vlastně musíte ještě udělat nějaký kurzy, kde vás vlastně naučí, jak řídit, když je sníh a takové věci. Potom, když vlastně máte ty kurzy a po těch 3 letech, tak máte ten plnoplatný řidičák do konce života a samozřejmě vám ho můžou sebrat, když budete dělat blbosti, ale to mi přijde evidentní. A potom vlastně máte dokončený celý ten cyklus a už můžete řídit kdekoliv a jak chcete, s kým chcete, sami nebo s někým a tak. Tak to je všechno k dnešnímu videu, doufám, že se vám líbilo. Když budete mít nějaké otázky, tak se můžete zeptat, já na to ráda odpovím a uvidíme se příště. Ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.